Hare Krishna. This evening we continue our discussion on Grihastha Ashrama. Dneska večer pokračujeme s diskuzí o Grihastha Ashramu. Yesterday we discussed what are natural tendencies of women and men. Včera jsme probírali, jaké jsou přirozené sklony mužů a žen. And that although every living entity is equal according to spiritual understanding, every living entity has different body, and therefore it has different physical and mental disposition. A když všechny živé bytosti jsou si rovny, tak každá živá bytost má jiné tělo a jinou mentální situaci a proto má úplně jinou mentální dispozici. So, according to our physical and mental disposition, every living entity is different. A proto podle tělesné a mentální dispozice je každá živá bytost jiná. And so we should consider this disposition in order to live in harmony. A proto měli zvažovat tady tyto jednotlivé dispozice, abychom mohli žít v harmonii. Otherwise, because every conditioned soul wants to lord over this material world, there will be fight on every step. Protože když každá živá bytost bude dělat jenom to, co if we don't consider this mental and physical disposition, because everyone wants to lord over material nature around himself, there will be fight on every step if we don't consider this. Když nebudeme zvažovat tady tyto rozdíly na té mentální a fyzické dispozici, tak jelikož každý chce panovat v hmotné přírodě, tak tady bude všude jenom prostě utrpení, jenom problém. So today we will first take a look how to choose our spouse. I don't want to use the word partner because it's something like business deal. Takže dneska budeme trošku diskutovat, jak si vybrat svého. Nechci použít slovo partner, protože to zní trošku tak biznisově. A jak bychom mohli přeložit? Spouse? Protějšek. Okay. So it's very important to know what we want to achieve in our life. Je důležité mít jasno v tom, co chceme v životě dosáhnout. Do we want spiritual progress and achieve love of Krishna? Chceme duchovní pokrok a dosáhnout lásky ke Krishnovi? Or we rather enjoy material senses and be pious and go to heaven? A nebo si raději chceme užívat hmotných smyslů a být zbožní a jít do nebe? Or just live ordinary material life and depend on destiny, where will be our destination? A nebo žít prostě obyčejný materialistický život a záviset na tom osudu, jak to s náma teda nakonec dopadne. So, before we do this step in our life, we should consider these three options. Předtím, než uděláme tento krok v našem životě, tak bychom měli tyhle ty tři věci zvážit. And we should consider them with utmost seriousness. A měli bychom se vší vážností hodnotit. Because if we just wave our hand and say, of course I want love of Krishna, and go home back to Godhead. Když jen tak máme rukou, tak samozřejmě, že chci jako sloužit Krishnovi a jít zpátky k Bohu, zpátky domů. But if I don't live in this direction, with this determination, then this is just empty talk. Ale pokud nežiju, abych opravdu šel tímto směrem, tak pak jsou to jenom prázdná slova. So we should really, from our heart,
consider what is our purpose and therefore direct our life in this direction. To bychom měli zvážit v našem srdci, jaký je ten náš skutečný význam života a jít tady tímto směrem. So if we decide, because we are a spiritual community, we will take this option, that our goal is Krishna consciousness, to develop love for Krishna, then our first consideration for our future spouse is to be one who is really dedicated to Krishna consciousness. A vybereme si teda tu možnost, že chceme být oddaní Kršně, jsme tady přece jenom v duchovní komunitě, tak se tak trochu očekává. A potom bychom si měli vybrat ten náš budoucí protějšek, který má taky ten stejný cíl. Because if our future spouse is not convinced that this is the only true goal in life, then it will be very difficult later on. Pokud ten náš protějšek není přesvědčen, že toto je jediný smysluplný cíl v životě, tak potom to časem bude vytvářet problémy. So this should be our first consideration. A tohle by mělo být naše první úvaha. So when we consider this, is one really serious enough, and of course this seriousness is not just by his or her declaration, but by careful observing that he lives according to this declaration. A ta vážnost nestačí jenom, že to ta druhá strana řekne, jenom ano, to tak chci, ale je to taky pečlivým pozorováním, že opravdu prokazuje, že tímto způsobem žije. And then, after we consider this, we should, especially in our society, devotee society, is very good if we can consult with other senior devotees before we get into real contact with someone, because if this attraction is kindled, then everything is done. It's over. Je dobrý, pokud máme možnost ty všechny kroky konzultovat s nějakými staršími oddanými, kteří nám s tím můžou pomoct, aniž by došlo nutně ke kontaktu nebo vědomému poznání, kdo je ten druhý, protože jakmile se ta přitažlivost mezi těmi dvoumi zažehne, tak pak už to běží. Because it is good to know what are his expectations and what are her expectations in Grihastha ashram. Je dobrý vědět, jaké jsou jeho a její očekávání pro Grihastha ashram. About important questions, about how many children one wants to have. A o důležitých otázkách, jako je, kolik chce mít ten, který dětí. What are his or her expectations about economic development? Jaký má ona nebo on představu o ekonomickém rozvoji, zajištění. That means how much money one expects to have. To znamená, kolik očekávají, že budou mít peněz. And then what about sensual relationship? A co potom ten smyslný vztah? And other similar things about relationship with one's relatives and so on and so forth. A tak dále, různé vztahy s příbuznými a tak dále. And for example, how to raise children and how to educate them. A vyjasnit si, jak chtějí vychovávat děti, jak chtějí vzdělávat. These are all very important aspects of Grihastha ashram, and so one should not be neglectful about these when he enters some relationship.
To jsou všechno velice důležité aspekty Grihastha Ashrama. Člověk by mě neměl zanedbat, když vstupuje do toho vztahu. And it's of course extremely important to also consider others' nature. A je taky extrémně důležité zvážit tu povahu toho druhého. So it is recommended also if one would check his or her husband or wife, future husband or wife, through horoscope if possible. A je taky dobrý, když člověk může si udělat horoskop vzájemný, a pokud je to možné. Because it's beneficial to know, especially if we know for some good astrologer and we trust him and we have experienced that he's very good, so we can ask their help, that they can see if we are compatible, that we can go along or not. A můžeme zvážit, jestli máme teda nějakého astrologa, s kterým máme dobré zkušenosti, nebo máme důvěru dobrý obecně, tak aby nějakým způsobem mohl ověřit, jestli ta kompatibilita je tam příslušně dobrá nebo není. And of course, because we know that there are different natures also according to our physical disposition. We call this Varna-ashrama-dharma or Varna-dharma in this case. If you want to get married, we'll be selecting one fixed ashram. But according to, if we are Brahminical nature or Kshatriya nature or Vaishya nature, Shudra nature or whatever. A je dobrý taky přihlédnout k tomu, pokud můžeme, tak k té povaze našeho těla, jestli máme povahu jako podle těch varen, jestli jsme brahmanické povahy, kšatrijské, vajšovské nebo šudrovské. Of course, it is offensive to consider one a Vaishnava to be a Brahmana, Kshatriya, Vaishya or Shudra. Na jednu stranu je to ofenzivní považovat Vaishnavu za Brahmanu, Kshatriyu, Vaishyu nebo Shudru. But it's much easier to live according to one's acquired nature. Ale zároveň daleko snazší žít podle své nabité povahy. And so we should consider from which family our future spouse is coming from. Proto je dobré zvážit, z jaké rodiny pochází ten náš budoucí protějšek. And what is his or her nature. A jakou má povahu. Because if the husband is Brahminical nature and wife is Vaishya nature, that will be very difficult for both of them. Pokud je manžel brahmanické povahy a manželka vajševské, tak to bude pro oba náročný vztah. And because he will be satisfied with very meager life and she will not. She will not be satisfied. S velice jednoduchým, takovým chudým životem a ona ne. And if he will be Shudra nature and wife will be Kshatriya nature, she want to dominate him and he cannot tolerate this, and so there will be fight. Pokud manželka je kšatrijské povahy a muž šudrovské, tak ona nad ním bude chtít dominovat a on to nedokáže uníst a bude to zase těžký. So we should consider all these aspects very carefully before we enter into marriage. Všechno toto je dobré zvážit předtím, než se vstoupí do té svatby. And even before we enter into marriage, before we contact, in fact. A ve skutečnosti ještě předtím, než se ti dva vůbec skontaktují. But if we choose by ourselves without any consultation,
then it's more difficult. Ale pokud si to vybereme sami, tak nějak, aniž bychom cokoliv konzultovali předtím, tak pak to bude těžké. Because if the attraction is kindled, as we said, then it is very difficult to consider all these points with clear head. Protože jakmile ta přitažlivost je zažehnuta, tak potom už je těžký zvažovat tyto body s čistou hlavou. Yes. So, but when we once decide and marry, this is it. A jakmile se člověk rozhodne a ožení se, tak hotovo. That means for life. To už je na celý život. We shouldn't go with this civilization that promotes breaking of marriages. Nikdy bychom neměli přistoupit na ten koncept, který dovoluje rozbití manželského svazku. This is most demonic agenda. To je na nejvýš démonská agenda. And we should never ever go into it. A nikdy za žádných okolností bychom do toho neměli jít. Because we can see that many devotees adopt this mentality. Vidíme, že mnoho oddaných adoptovalo tuto mentalitu. But this is against all our principles. Ale to je proti všem našim principům. This is like eating cow's meat. To je jako jíst kravský maso. Not less sinful. Není to o nic méně hříšný. Because we promised before the Lord, we promised before Vaishnavas, we promised before sacred fire to be faithful to one another. My jsme slíbili před ohněm Vaishnavy, před Pánem, že budeme věrní jeden druhému. And if we break this promise, we are as low as cow eaters. A jakmile ten slib přeporušíme, tak jsme tak nízcí jako i požírači krav. There is no difference. Není tam žádný rozdíl. So, if we consider that we create our family, we should stay together for good. A pokud prostě takto chceme mít tu rodinu, tak musíme spolu být připraveni zůstat na pořád. Only death can separate us. Pouze smrt nás může rozdělit. Because husband and wife are considered, according to all scriptures, Bible and Quran and Vedas, to be one personality. Muž a žena, manžel a manželka jsou podle všech písem, ať už je to Bible, Korán nebo Védy, považováni za jednu osobnost. Yes, they are one. Ano, jsou jeden. Because they are one as we should become one with the Lord. Jsou jedním ve smyslu, jako my bychom se měli stát jedním s Pánem. That means that we become one in interest. To znamená, že bychom měli mít jenom jeden zájem. Yes. So, in this sense, we are one. A v tomto smyslu my jsme jeden. So, when we enter this marriage, then that we prosper both materially and spiritually. Of course, devotees shouldn't have material life at all. A když takto budeme v tom takovém sňatku, tak můžeme prosperovat materiálně i duchovně. Samozřejmě oddaní nějak by neměli chtít prosperovat materiálně. Not just prosper, but not to have material life at all. Nebo nejen prosperovat, ale nemít vlastně vůbec materiální život. Because all aspects should be spiritual. Protože všechny aspekty by měly být duchovní. They should follow this tapasya, three kinds of tapasya. A měli by následovat tapasyu, 3 druhy tapasy. This is very important. To je velmi důležité. If we follow this 3 ways of tapasya, we can be happy in
sacred marriage. Když můžeme následovat tyto 3 druhy tapasy, tak potom můžeme v tom posvátném manželském svazku být šťastní. And Krishna explains this tapasya in 17th chapter of Bhagavad-gita. A tuto tapasu Krishna popisuje v 17. kapitole Bhagavad-gity. And first he explains the austerity of the body. První mluví o odříkání těla. And he says, Deva Dvija Guru Pragya Puchanam Shauchamarjam Brahmacharya Mahimsa Cha Shariram Tapa Uchiti. That we should worship the Lord. This is the first requirement. A první požadavek je uctívat Pána. Yes. So Lord should be our common focus of our family. Pán by měl být společná věc, na kterou se celá rodina zaměřuje. That means that purpose of our family is spiritual life, not material life. To znamená, že účel naší rodiny je duchovní život, nikoliv materiální. Material life, so-called material life, is there just to live healthy life. A takzvaný materiální život je zde jenom kvůli tomu, aby člověk mohl být zdravý. Or if we use Prabhupada's language, to keep body and soul together. Nebo když použijeme jazyk Prabhupády, tak aby člověk udržel tělo a duši pohromadě. So the other is Dvija. So we should worship. Dvija, of course, means twice born, and usually this is translated as Brahmana. But real Dvija for devotees are those who have taken birth in spiritual relationship with Krishna. That means they're advanced devotees. Dále by mělo být uctívan Dvija, neboli dvojzrozený, což je běžně považován ten, kdo je brahmana, ale pro oddané to hlavně znamená ten, kdo přijal své druhé zrození v rodině Vajšnavu. Dostal zasvěcení. Yes, who have taken birth in relationship with Krishna. Který se narodil ve vztahu s Kršnou. So we should worship those who inspire us to take devotional service very seriously. My bychom měli uctívat ty, kteří nás inspirují do oddané služby velice vážně. And of course we should worship our guru very, very carefully and with all our heart. Samozřejmě bychom měli uctívat svého gurua velice pečlivě celým svým srdcem. And we should be also respectful to our parents and other superiors. Měli bychom být taky velice uctiví k našim rodičům a dalším nadřízeným. And we should be clean, of course. Měli bychom být čistí. Yes, that means that we should, if we were brahmacharis before, that doesn't mean that now we can not keep these same standards in family life of cleanliness. Když jsme byli brahmačárini třeba, tak to neznamená, že potom v rodinném životě nemůžeme dál vydržovat ten stejný standard čistoty. Because brahmachari life is preparation for other ashrams. Protože život brahmačárina je příprava na další ashramy. So this is a training. That doesn't mean that when we enter another ashram that we lose what we trained. To je výcvik. To není tak, že člověk, když vstoupí do dalšího ashramu, tak ztratí to, co se naučil v tom předchozím. But it's meant especially for this that we learn something and we use it later on. Právě se to učí proto, aby se to naučil a později to použil. So one should be very clean. And this cleanliness is not just bodily cleanliness, but also cleanliness of the mind. A tato čistota by neměla být jenom tělesná čistota, ale také mysli čistota. Yes, our relationship with Krishna should be also clean. Ten náš vztah s Kršnou by měl být taky čistý. Yes.
And we should be arjavam, very simple. A měli bychom být arjavam, velice jednodušší. And that's why Prabhupada stressed very much simple living, high thinking. A proto šla Prabhupáda tolik zdůrazňoval jednoduché žití a hluboké myšlení. If we are not simple, if we crave for material things, then our spiritual life will be jeopardized. Pokud nejsme jednodušší, ale dychtíme po různých materiálních věcech, potom tím náš duchovní život bude velmi trpět. And so we should take this advice of Jayadvaita Maharaj. I told it, I'm so thrilled by this advice that I continuously speaking about it, that we should keep our expenses as close to zero as possible. A měli bychom následovat tuto radu Jayadvaity Maharáže, kterou už jsem zmínil několikrát, a já jsem z ní tak nadšený, že ho musím pořád opakovat, protože je to velice důležitý, udržovat své výdaje co nejblíž nule, jak je to je možné. And then we can live simply and peacefully. Pak můžeme žít jednoduše a mírumilovně, klidně. Because more desires we have, more disturbed we are. Protože čím víc máme tužeb, tím víc budeme rozrušeni. And more we are disturbed, more we are miserable. Čím víc jsme rozrušeni, tím víc trpíme. Okay. And then it's brahmacharya. That means celibacy. Další bod tam v té askezi těla je brahmacharya, celibát. This is of course a very important topic for Grihastha ashram. To je samozřejmě velice důležité téma pro Grihastha ashram. And this celibacy should be observed also in Grihastha ashram and have this sexual contact just to procreate children. A to by mělo být následováno v Grihastha ashramu a mít sexuální kontakt pouze, když je potřeba nebo když chceme plodit děti. Because of course we know that many devotees cannot follow this standard. Samozřejmě víme, že mnoho oddaných nedokáže následovat tento standard. And I went through many of Prabhupada's letters also. Já jsem pročetl mnoho Prabhupádových dopisů. And there were instances that men, husbands, went to prostitutes because they didn't want to pollute their wives. Byly případy, kdy manželé chodili za prostitutkama, protože nechtěli znečišťovat svou manželku. Because she was also a devotee. Protože ona byla taky oddaná. And so Prabhupada was extremely disturbed by this. A Prabhupada tím byl velice rozrušen. And he was extremely surprised why you do this since you have a wife. On byl velice překvapen a říkal, proč to děláš, když máš manželku. And he didn't accept this reason. A nepřijal tady tento důvod. That he didn't want to pollute her. Že ji nechtěl znečistit. Because the marriage is meant for those, also for those who cannot control this urge. A sňatek je určený pro ty, kteří nedokážou ovládat tady to nutkání. So if husband or wife has this urge for sexual contact, of course the best is to discuss this before entering the marriage. Pokud jeden z nich mají tuto touhu po tady tomu kontaktu, i když samozřejmě lepší je to probrat ještě předtím, než k té svatbě dojde. The best is to match someone who has similar understandings and needs and convictions. Lepší si najít někoho, kdo má podobný standard, podobné přesvědčení, podobné hodnoty. But in any case, if one
has this strong urge and he cannot control himself or herself. A v každém případě, pokud někdo má toto silné nutkání, nedokáže to ovládat, then he or she should use this propensity in marriage only. tak by to měl on nebo ona pouze v manželství uplatnit. And but by all means we should avoid contraceptive methods. Ale za žádnou cenu by se neměly používat antikoncepční metody. Because this is sinful. Protože toto je hříšné. So marriage, of course, this brahmacharya, as taught by Krishna in this verse of tapasya, bodily tapasya, is called Brihastha. Samozřejmě brahmacharya, kterou tady Krishna zmiňuje v tomto verši, se nazývá Brihastha. That means great vow. Znamená velký slib. So if one is not able to follow this great vow, he can have this relationship, sexual relationship with her husband or wife, his wife, but of course without contraceptive methods. A pokud nedokáže následovat tento velký slib, tak může to, jak bych řekl, nechat tomu nějaký prostor ve vztahu se svou manželkou nebo ona se svým manželem, ale vždycky bez těch antikoncepčních metod. And always keep this open to conception. A vždycky tomu nechat volný průběh, že ta žena může otěhotnět přitom. And of course be Krishna conscious all the time as much as possible. A snažit se být aspoň tak, jak je to jenom možné, být si neustále vědom Krishny. And as we discussed by these anarthas, we should know that all sense gratification leads to misery. Jak diskutujeme ohledně těch anart, tak víme, že veškerý smyslový požitek vede k utrpení. And we should repent our inability to control our this pushings of the body. A měli bychom litovat naší neschopnosti odolávat tady těm tlakům svého těla. But we should continue to serve the Lord with great happiness. Ale i přesto bychom měli, když se nám to nedaří, pokračovat s službou nejvyššímu Pánu s velkou radostí. So we shouldn't blind ourselves that this is spiritually elevating or whatever. We should know that this is weakness of our heart if we cannot follow Prabhupada's instructions and instructions of our Guru very, very strictly. A neměli bychom si namlouvat, že to je nějaká cesta k osvícení, že nám to pomůže se povznést, ale že to je prostě naše slabost a mělo by nám to být jasné, že tímto způsobem nebudeme schopni pokročit velice rychle. But if we have this urge very strong, we should never go outside of marriage. Ale i když máme tu touhu velice silnou, tak bychom nikdy neměli jít mimo manželský svazek. Or I don't know, go to this pornography to satisfy our lust. Nebo si otevřít nějaký porno stránky, aby jsme uspokojili svůj chtíč. Because by this we will increase our lust. Zvýšíme ten chtíč. Not decreases. Nesnížíme. So yes, this is brahmacharya. To je brahmacharya. So Devadvija Guru Pragya Puchanam Shocham Arjavam Brahmacharyam Ahimsa Cha Sharanatapa Uchati. And then it's Ahimsa. Ahimsa of course means
non-violence. A potom je ahimsa, to znamená nenásilí. And this non-violence should be also applied to our husband or wife. A toto nenásilí by se mělo taky aplikovat na náš protějšek. Not just to other living entities. Nejenom na všechny ostatní živé bytosti. So we should be very nice to our husband and wife. Měli bychom být pěkní k tomu druhému, vždycky velice pěkní. Because we explained in our lectures that we should understand that we are the servants of every living entity. My bychom měli vědět, že jsme služebníkem každé živé bytosti. And these Vaishnava apparatus applied also in marriage relationships. A ty Vaishnava aparáty se vztahují i na ten manželský svazek. So we should understand that this woman is Lord's dear servant. A měli bychom chápat, tato žena je Pánův drahý služebník. So I should serve her by all my abilities, according from the position of her husband, to prosper in all way, and especially spiritual way. A já bych jí měl sloužit podle svých nejlepších možností, abych jí udělal dobrého manžela a posloužili tak, aby z toho měla co největší hlavně duchovní prospěch. And wife should understand this man is Lord's dear servant, and I should serve him in best of my capacity to fulfill his mission for the Lord, that we can spiritually grow together. A žena by měla přemýšlet, tak tento muž je velice drahý oddaný Pána a já bych mu měla asistovat a pomáhat mu v jeho misi, kterou má pro službu Pánu, a tak to budeme společně duchovně růst. Yes, this is extremely important. To je velice důležité. And then is also ahimsa towards other living entities, of course. A pak je tady ještě ahimsa vůči ostatním živým bytostem. So we should not protect just cows or cats and dogs that are in our part of our family, for example, but also we should be considerate towards other living entities. Neměli bychom ochraňovat třeba jenom krávy, nebo když máme ještě tady to nějakého psa nebo kočku, ale taky bychom se měli zajímat o ostatní živé bytosti. We should take example from Srila Prabhupada's father. Měli bychom si vzít příklad z otce Šrily Prabhupády. He was a merchant with cloth, I think. Byl obchodníkem s oblečením. And he, in order that rats wouldn't eat his cloth, he fed them with rice. Aby ty krysy mu nežrali ty látky, tak on je krmil rýží. Of course, we shouldn't invite rats into Krishna's temple, but we should keep them outside somewhere, but avoid by all means of violence to other living entities. Bychom je neměli samozřejmě pozvat do Krishnova chrámu, měli bychom je držet stranou, ale zároveň se vyhýbat tomu násilí na jiných živých bytostech. But we should of course protect Krishna's property from some pests or anything like this. Samozřejmě potřeba Krishnovo vlastnictví chránit před různými škůdci. Yes, but we should be merciful. Ale měli bychom být zároveň milostiví. Then it is austerity of speech. A pak je odříkání řeči. Anudvega karam vakyam satyam priyam hitam chayat svadhyaya vyasanam chaiva vanmayam tapauchiti. And that means that one's speech should be very sweet. A první věc je, že naše řeč by měla být velice sladká.
especially wives should be very sweet-tongued, or how can I say? They should have very sweet speech towards their husband. A zvlášť manželky by měly mít velice sladký jazyk, měly by velice pěkně mluvit vůči svým manželkám. Because, and it's explained by Srila Prabhupada that man, especially if he works outside and he has to be in contact with so many people and for their living, comes home very disturbed. A zvlášť ten muž, jak Prabhupada vysvětluje, když pracuje někde venku a musí dělat tolik věcí pro to, aby získalo to živobytí, tak se vrací domů velice rozrušený. And if he comes in unfriendly environment, he is completely devastated. A když přijde do prostředí, které není přátelské, tak ho to úplně zdrtí. Because usually wife also encounters many problems during the day. Protože žena se přes den taky potýká s mnoha problémy. And hardly waits that she can put all her problems on someone. A už jako intenzivně čeká, aby to na někoho mohla hodit. And when a husband comes home, usually nowadays he receives, I don't know, we say this when this cow's urine and cow dung is mixed together, or how it's called. We say gnojnica. Okay. When this mixture, Hnoj. gnoj. When this mixture of stool and urine is poured on his head. A pak se cítí, jako když se mu vyleje na hlavu takový mix výkalů a moči. So that shouldn't be done. To by se nemělo dělat. Yes, but she should receive her husband very, very sweetly and happily, with happy face. Měla by přivítat svého muže spokojeně, šťastně, s příjemným obličejem. And of course they should be truthful to one another. A samozřejmě měli by k sobě být jakoby pravdiví. They shouldn't hide something from each other. Neměli by jeden před druhým něco skrývat. Yes, they should have very open and frank relationship. Měli by mít velice otevřený a přímý vztah. This is really important. If they have some secrets kept from one another, this can destroy their relationship. Pokud si budou držet tajemství jeden před druhým, tak to může ten vztah úplně rozbít. They should of course study scriptures together. A samozřejmě by měli studovat písma společně. This is also considered austerity of the speech. Tomu se taky říká odříkání řeči. Yes, so they should study scriptures very, very diligently and never be slack in this. Never leave this aside. Every day one should study Bhagavata. A měli by studovat každý den písma a neměli by v tom být nějak uvolnit to, že by toho prostě najednou dali stranou. Každý den by měli studovat Bhagavata. Yes, this is the requirement for Vaishnavas. Every day we should Nityam Bhagavata Sevaya. To je prostě požadavek pro Vaishnavy. Každý den Nityam Bhagavata Sevaya. Yes, without exception. Bez výjimky. Yes, no excuse. Žádná výmluva.
Yes. Uh, I will return a little bit for a while because it is an important thing that I didn't mention. This brahmacharya. This brahmacharya doesn't mean only direct sexual relationship. A ještě jsem nezmínil něco té brahmachary, to není jenom o tom přímém sexuálním vztahu. But also this talking with other persons. Ale taky je to mluvení s ostatními. And relationship with other persons, especially with opposite sex, of course. Nebo vztah, nějaký takový vztah rozvinutý s další osobou smyšlenou opačným pohlavím. In 7th canto it is explained Nanvagnih Pramadanama Grita Kumbha Samahpuman Sutamapi Rahojihat Anadaya Vatartakrit. That woman is compared to a fire that can bewilder man's mind. Že žena se přirovnává k ohni, který může pomást mysl muže. And man is compared to a pot of butter. A muž se přirovnává k nádobě s máslem. And therefore man shouldn't be alone even with his own daughter in some solitary place. Muž by neměl být o samotě ani se svou vlastní dcerou na nějakém osamoceném místě. And what to speak of other women? He should have contact with them only for some important business and not otherwise. A co potom říci o ostatních ženách? On by s nimi měl mít kontakt pouze, když je nějaká důležitá věc, kterou musí spolu vyřešit, ale ne jinak. And this rule doesn't apply only to brahmacharis and vanaprasthas and sannyasis. A toto pravidlo neplatí pouze pro brahmacháriny, vanaprasthy a sannyasí. But also to grihasthas. Ale platí stejně i pro grihasthy. And this is the rule for both men and women. A to je pravidlo pro oba, pro ženy i pro muže. Because we can see, at least I have seen many times, even in temples, brahmacharis, for example, speak very loosely with women and they laugh with them and discuss, and this is of course completely against principles. A mnohokrát jsem to viděl běžně v chrámě, například brahmachárini mluví velice uvolněně s nějakými ženami a smějí se u toho a rozebírají různá témata, je tam velice uvolněná atmosféra, tak to je úplně proti principům. But same applies to married men and women. Ale to stejné platí pro ženaté muže a ženy. So one should relate and discuss and be friendly and laugh only with one's wife. A člověk by měl být takto jakoby velice uvolněný a přátelský a hlasitě se smát a tak dále pouze se svou manželkou. And not with other women. A ne s dalšími ženami. With other women one should behave just like brahmacharis and vanaprasthas and sannyasis. S dalšími ženami by se měl chovat jako kdyby byl brahmachari. Because this is extremely inappropriate way of dealing. Protože to je potom velice nevhodný způsob jednání. And it's detrimental for our marriage. A je to potom škodlivé pro náš manželský svazek. And women should also consider this, and they shouldn't talk with other men. A ženy by si toho měly být taky vědomy a nemluvit s jinými muži. And there is one important thing that Prabhupada mentioned, and because he said that women are a great inspiration for men, and as we said yesterday also, that men can be easily controlled by love if they're really loving and considerate. Men can be easily controlled by this, but women should also be controlled. Of course, men are protective, but there is one
other thing also needed, and Prabhupada explains that this is her shyness. Shyness is her ornament, and this is, as Prabhupada put, safety valve. A jak jsme mluvili o tom, tak žena může být jakoby velice láskyplná, tak to si podmanit může a muž může tu ženu ochránit a tyto věci a tak dále. A je tady ještě jedna věc a to je ta cudnost, stydlivost té ženy, to je její ozdoba a je to taková bezpečnostní pojistka. And he said if women lose this safety valve, all society is destroyed. A když oni, ty ženy, ztratí tady tu bezpečnostní pojistku, tak, nebo valve, yeah? Like the electricity? No. Safety. If we bump some tire, for example, and we bump through ventilek. Yes. Je to bezpečnostní ventil, že když oni ho ztratí tady tohleto, tak celá společnost je v chaosu. Yes. So this is one really important aspect of this brahmacharya. To je velice důležitý aspekt tady té brahmachary. So one relationship with opposite sex, either with men or with women, should be only with one's husband or one's wife. Ten vztah nějaký hlubší s ženou nebo s mužem pro opačný pohlaví je vždycky mezi manželem a manželkou. Then it is austerity of the mind. A pak je tady odříkání mysli. And Krishna explained Mana prasadah samvartivam maunam atmam vinigraha bhavasam shudritetat tapo mana samuchate. That one should be satisfied. This is God's commandment. Člověk by měl být spokojen. To je nařízení Boha. Yes. If we are not satisfied, we are breaking Lord's commandments. Pokud nejsme spokojeni, tak porušujeme Pánův pokyn. So we should follow this order. Tento pokyn bychom měli taky následovat. Always be satisfied. Vždycky být spokojený. This seems to be really good to be satisfied all the time, isn't it? To zní jako dobrý pokyn být pořád spokojen. But it's not very easy to be satisfied all the time, is it? Ale není to moc jednoduchý, že? Být pořád spokojen. Therefore this is austerity. Proto je to odříkání. Yes. And both husband and wife should follow this. A jak manžel, tak manželka by to měli následovat. But especially wife. Ale zvláště manželka. Yes, because if she doesn't follow this, then whole family can be ruined. Protože pokud ona toto nenásleduje, tak celá rodina může být zruinována. If husband doesn't follow this, of course it is difficult for her wife, but usually no one cares about the husband too much. Pokud to manžel jako nenásleduje, tak se může dít jako hledat, co se on toho manžela se zase tak moc nikdo jako nestará. So if husband is disturbed, no one really notice too much. But if wife is disturbed, even the dogs and neighbors notice. A pokud manžel je rozrušen tak dále, tak si toho nikdo ani moc jako nevšimne a ničemu to tolik nevadí. Ale pokud žena je rozrušená, tak to ví i pes, i soused, všichni. So we should follow this Krishna's instruction that we should be always satisfied. Proto bychom měli následovat tento Krishnův pokyn, že bychom měli být vždycky spokojeni. And Krishna means this really seriously. A Krishna toto myslí opravdu vážně. Because, for example, even in 12th chapter, he repeats this twice. Dokonce i 12. kapitoly to dvakrát opakuje. Santushto yenakinachit, he says. That means that
if devotee is satisfied in all circumstances, he is very satisfied with this. Když říká Santuštvana Kenačit, že když oddaný je spokojen ve všech situacích, tak je mu drahý. Yes. So we should know if Lord at least 3 times repeats this, that we should be satisfied. This is we cannot avoid this. Tam minimálně 3krát Bhagavad-gita opakuje, že máme být spokojení, a tak k tomu neunikneme. So we should take it this very seriously. And of course we should bhava samshuddhi. That means we should have pure heart. A pak bychom další je, že bychom měli mít čisté srdce. Yes, and this is achieved by strict sadhana. Toho je dosaženo striktní sadhanou. And this is foremost duty of a husband to introduce discipline in home. To je první povinnost manžela, že musí zavést disciplínu doma. If there is no discipline at home, there will be chaos. Pokud doma není žádná disciplína, tak bude chaos. And no one can prosper, especially not spiritually, in chaos. A nikdo nemůže prosperovat, zvláště duchovně, když je chaos. And if there is disorder, and wife wants to introduce this discipline, she will do it with hysteria. A pokud je tam takový nepořádek, není tam řád doma a žena to chce zajistit, tak to udělá hystericky. And no one can be happy in this environment. Tak v tom prostředí nikdo nemůže být šťastný. But husband can introduce this discipline not by hysteria, but with determination and strength. Ale muž může zajistit tu disciplínu ne s hysterií, ale s odhodláním a silou. Yes. So these are 3 types of austerities. Jsou ty 3 druhy odříkání. Okay, we are a little bit late. So we'll end with this. We spoke today, just for a little summary, we spoke today about how to choose a husband or a wife. Dneska jsme mluvili o tom, jak, jenom trošku to shrneme, jak si vybrat manžela nebo manželku. What should be really careful about. Na co bychom si měli dávat pozor, na co bychom měli být opatrní. What is our goal in life, and we should have common goal in life. Vědět, jaký je náš cíl v životě a měli bychom mít společný cíl, jednotný. And consider what are needs of the others, expectations of others. A zvažovat, jaké jsou potřeby druhých a očekávání druhých. And then we discussed these 3 types of austerities. Pak jsme diskutovali tyto 3 druhy odříkání. One is bodily austerity with worship of deities and guru and those who inspire us in devotional service, and also to live very simply and to avoid sinful life, sex without marriage and outside of marriage, and if possible only for procreation. A první je to odříkání těla, které začíná uctíváním Pána, ustanovením, aby se celá domácnost točila kolem uctívání Pána, uctívání guru a oddaných, kteří nás inspirují do oddané služby. A pak je tam ta brahmacharya, kde by člověk měl následovat tuto brahmacharyu i v tom manželském svazku a pokud možno mít sex pouze pro početí. And with simple life. A mít jednoduchý život žít. And then we discussed how important it is to have austerity of speech, that we speak very nicely and truthfully and
what is beneficial for others. A pak jsme mluvili o tom říkání řeči, jak je potřeba mluvit velice příjemně a pravdivě a slova, která jsou prospěšná druhým. And to study Srimad Bhagavatam every single day. A studovat Srimad Bhagavatam každý jednotlivý den. And then we discussed also austerity of the mind, that we should be very satisfied all the time. A pak bychom měli diskutovat odříkání mysli, že bychom měli být velice spokojeni neustále. And to have pure heart by strict sadhana. A mít čisté srdce prostřednictvím striktní sádhany. Hare Krishna. Hare Krishna. Is there any questions? Nějaká otázka? Yes, please. Já jsem se chtěl zeptat, možná jsem nepochopil úplně jako ohledně té spokojenosti, ale jestli se to týká jakoby materiální stránky života nebo duchovní, protože moje pochopení je, že z duchovního hlediska, jakmile člověk jako začne být jakoby spokojený s tím, jak na tom jakoby duchovní je, tak vlastně jakoby je to dost nebezpečné. No. It's regarding the satisfaction, that we are supposed to be happy, satisfied. So does it relate to the material aspect of life, that we are satisfied with whatever is the situation? Because from my understanding, when we become satisfied with our spiritual status or advancement or the level of our devotional service, then we stagnate. Yes, very good that you asked this question. Thank you. Because it's important to understand the meaning, proper meaning of this satisfaction. Protože je důležitý porozumět tomu, co je skutečný význam této spokojenosti. Satisfaction means that we are satisfied with our life. Spokojenost znamená, že jsme spokojeni s naším životem. That we don't crave for things. Že my neprahneme po dalších věcech. And that we don't expect others to change according to our conceptions. A že nečekáme od druhých, že se budou měnit podle našich představ. Yes, because this is great illusion. If husband expects that wife will change, this is illusion. A protože to je velká iluze, pokud manžel bude čekat, že manželka se změní, tak to je velká iluze. And if the wife expects that husband will change, this is great illusion. Pokud manželka čeká, že manžel se změní, to je taky iluze. So they should consider with whom they create family. Proto by měli zvážit, s kým oni tvoří. Because no one change by some external arrangement. Protože nikdo se nemění nějakým vnějším aranžmánem. We change only by our desire to change. My se měníme pouze naší touhou se změnit. And with Krishna's help. A s Kršnovou pomocí ještě. That means if we practice strict sadhana with this desire to purify our life, purify our heart, then we can change, not by expectation of another person. Se pohroužíme do striktní sádhany a tak to se pěkně modlíme ke Kršnovi, tak to může nám pomoci změnit, ne nějaký vnější aranžmán nebo očekávání. But of course, that doesn't mean if we are satisfied that we neglect any aspect of our life. Ale to taky neznamená, že pokud jsme spokojeni, že zanedbáváme jakýkoliv aspekt našeho života. Yes. For example, in 18th chapter of Bhagavad-Gita, it is explained who is working in the mode of goodness. Například v 18. kapitole vysvětleno, kdo jedná v kvalitě dobra. How it goes, mukta sangha nahambadi drityutsaha samamita
Siddhyo siddhyaks nirvikara karta satvikam uchati. That means mukta sangha, he's not attached to anything in this world. That means he's satisfied. Je osoba, která není připoutaná k ničemu v tomto světě, tak to znamená, že je spokojená. And he doesn't have false ego. Mukta sangha naham badi. A že nemá falešné ego. But he works with great determination, drita vrata. A jedná s velkým odhodláním, dhrta vrata. And utsaha, with great enthusiasm. A s utsaha, s velkým nadšením. And with peaceful mind. A s klidnou myslí. Yes, he's always undisturbed in any situation. Není rozrušen v žádné situaci. Not in success or failure. Ani při úspěchu, ani při nezdaru. Siddhya siddhyo nirvikara. He doesn't waver in success or failure. Nekolísá ani v úspěchu, ani v selhání. And this is the one who works in goodness. To je ten, kdo pracuje v té kvalitě dobra. So we can see he's satisfied, but he's not lazy in his duties. Takže můžeme vidět, on je spokojený, ale zároveň není líný ve svých povinnostech. That means if we are satisfied, doesn't mean that then okay, my spiritual life is perfect. No. That means we are satisfied only, in fact, never with our spiritual life. A ne, že jsme spokojení a tím si myslíme, tak můj duchovní život je dokonalý, už perfektní. Ne, s duchovním životem jsme spokojení až vlastně nikdy. Even Radharani is not satisfied. She has deep longing to be with Krishna. Ani Radharani není spokojená, má hluboké dychtění potom být s Krišnou. Yes, and this longing is dissatisfaction, isn't it? A toto dychtění, to je vlastně nespokojenost. Yes, but other type of dissatisfaction. Ale je to jiný druh nespokojenosti. Yes, we should have this type of dissatisfaction. Takový druh nespokojenosti bychom měli mít. Yes, so we shouldn't be satisfied with our spiritual life in this sense. And we shouldn't be satisfied if the roof is leaking. A neměli takže takhle bychom neměli být spokojeni s naším duchovním životem a zároveň bychom neměli být ani spokojeni, když střecha protíká. But that doesn't mean that we are cursing all around. Ale to neznamená, že začneme klít všude kolem nás. But with happy heart and with smile on our face, we go and repair the Ale s spokojeným srdcem a s úsměvem na tváři jdeme to opravit. And if we have to prepare firewood for the winter, we don't be morose and curse everyone around us. We go and prepare firewood for the winter with happy heart. A když máme připravovat dříví na topení na zimu, tak nereptáme kolem a neproklínáme, proč to zase musíme dělat, ale prostě se spokojeným srdcem a úsměvem na tváři to jdeme udělat. Yes, this is satisfaction. To je ta spokojenost. It doesn't mean that we neglect our duties. Neznamená to, že neděláme své povinnosti. Because we are satisfied. This is satisfaction in Tamagun. To je pak spokojenost v Tamaguně. But in fact, no one in Tamagun is satisfied. Ale ve skutečnosti nikdo v Tamaguně není spokojen. Because it's characteristic for Tamagun that he's always morose. Protože je to charakteristikou Tamaguny, že člověk je pořád takový morose. And complaining all the time. Pořád si na něco stěžuje. Yes. Hare Krishna. Hare Krishna. Anything else?
don't be shy. I'm sure that I didn't cover everything. Yes, please. Ohledně ty brahmačary v tom manželství, tak on Prabhu říkal, že když tam je to nějaké silné nutkání, tak že by neměl ten muž nebo obráceně chodit za tou prostitutkou. Že to se má udí v tom manželství, ale co v případě, že jedna strana má to nutkání a druhá strana to nutkání nemá, že vlastně jedna strana to chce a druhá strana to nechce, tak jak se vyřeší tu situaci? So, about this, when one partner has this strong urge to have sexual contact, Yes. and the other one does not share that urge and just maybe even considers that disgusting or something like this, or contaminating or whatever. So how this is solved? Yes, we discussed this, in fact, that this should be considered before we enter marriage life. Zmínili jsme to, že ideální je to mít už jako pořešený předtím, než člověk vstoupí do toho svazku. If that is clear, then it's easy. Pokud je to jasné, pak je to jednoduché. But if we don't discuss this, then of course this is a problem. A když to nediskutujeme, tak to bude problém. So that should be considered because it's one of very important aspects of Grihastha Ashrama. To by se mělo zvážit, protože to je velice důležitý aspekt Grihastha Ashrama. And cannot one change during the... I mean, they can agree, we want the lower standard, we are okay with that. But one of them will become a little more sincere devotee later, and the other one not. Mm-hmm. And he wants to just, okay, let us, like, I don't want anymore continue, I want to be more serious in devotional service. Yes. I want to accept initiation, this and that, and I want to be like proper disciple, and so please can we, change the practice. That can be discussed. Že ano, to se taky může stát, to se může diskutovat. And one should be very considerate with the other spouse who has this urge more strong. A člověk by měl taky jakoby mu záležet nebo vážit prostě stav toho druhého, u který má tu nutkání silný. If he just pushes him off, then it is expected that he or she will go to some other people. Pokud ho prostě jenom vyřadí z toho, tak je dost možný, že ten druhý prostě půjde za někým jiným. So this husband or wife who is trying to be more pure should be very loving, extremely loving to the partner, in fact, and really considerate and gentle, and try to satisfy his or her needs in every possible way. A ten partner by k tomu druhému měl být velice milující, velice laskavý, velice nakloněný a snažit se mu měl by se mu snažit ho uspokojit a naplnit jeho potřeby všemi ostatními možnými způsoby. With best of foods and whatever needed. S nejlepším jídlem a cokoliv je potřeba. But if he or she still craves for this sexual contact, then this is only my opinion, it's not Shastra, it's not anything, but by my experience and conviction, that then this is his duty to be with his or her spouse. A pokud to pořád přetrvává to nutkání, tak pak jako tohle to je můj názor a
Není to šástra, není to nic, ale jsem jako o tom přesvědčen, že potom je to jeho povinnost prostě s ním být. And he or she then should take this as service to Krishna. Pak by to mělo vzít jako službu Kršnovi. And as his or her sacrifice for Krishna's pleasure. Jako jeho nebo její oběť pro Kršnovo potěšení. Yes. Hare Krishna. Because then the marriage will be saved, and this is higher principle. Takže ten sňatek pak může být zachráněn a to je důležitější. Yes, and we always took this path to protect something more valuable. Vždycky se snažíme ochránit to, co má větší hodnotu. And that we have some higher principle to protect, even if we compromise something that is also a principle, important principle. Se snažíme zachránit nějaký vyšší princip, i když to je za cenu, že musíme povolit k nějakém jiném principu. For example, like Yudhishthir had to lie on the battlefield for Drona to be killed. Jako Yudhishthir, který musel lhát na tom bojišti, aby byl Drona zabit. So this was, of course, lying is sinful, but because it was for higher purpose, he did it. Lhání je hříšné, ale pro vyšší účel to udělal. And he was famous to speak the truth always. A byl slavný ve skutečnosti za to, že vždycky mluvil pravdu. And Drona put off his arms just because Yudhishthir told that Ashwatthama is dead. A Drona odložil své zbraně jenom kvůli tomu, že Yudhishthir to řekl, že Ashwatthama je mrtvý. Because Bhima first told that Ashwatthama is dead, but he didn't truly believe him. Protože nejdřív to řekl Bhima, ale Drona mu úplně nevěřil. But when Yudhishthir told this, then he believed, because he knew that he's a son of Dharma and that he cannot tell lies. A když to Yudhishthir řekl, jak on věděl, on je syn Dharmy a nemůže říct žádnou lež. And but Yudhishthir lied just for a higher purpose, not for any other purpose. A Yudhishthir lhal jenom pro vyšší cíl, ne pro žádný osobní cíl. So in this case, if nothing works, we should consider to break our principle just for higher purpose, to save the marriage and save the one we vowed to be with him, in good and in bad times. A prostě proto tady obětujeme tady jeden princip, abychom mohli udržet ten druhý princip, že jsme slíbili, že s tím druhým budeme za dobrých i zlých časů. Yes. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay. Is there anything else? If not, I would like to thank you very much for your attention. Shri Prabhupada ki jai, Gaura Bhakta Vrinda ki jai, Shri Krishna Balaram ki jai, Nitai Gaur